Tomáš Štuksa se na start rally Český Krumlov poprvé postavil v roce 2022. Skvěle rozjetý závod ukončil náraz do zdi kostela v Cetvinách na legendární rychlostce Malonty. Uběhl rok a Tomáš se do Krumlova vrátil. Bohatší o zkušenosti z letošní Jänner rally, Valašské rally a rally Šumava. Cílem samozřejmě bylo zajet co nejlepší výsledek a pozbírat co nejvíce bodů. Ale také udržet se v takové koncentraci, aby v úterý po rally zvládl složit ústní část maturitní zkoušky. Úvodní sekce 4 rychlostních zkoušek vyšla Tomášovi se spolujezdcem Ondřejem Novákem na výbornou a v servisní zóně vládly úsměvy. Co by teprve 19-letý jezdec, spadá Tomáš i do juniorských kategorií. Zajímalo nás, které všechny třídy vlastně sleduje. Tak vždycky sleduju třídu a tady i vlastně Regional Cup, který se jel vlastně na Jänneru a tady, kde se závodí i o peníze, takže na to taky koukám teďkonc. Jaké tam jsou prize money, jestli to víš z hlavy? Za první místo by mělo být 2000 euro, celkově musí to být výhra v předokoukách a pak jsou jenom nějaké jako doplňkové dárky. Takže hlavní je jako první místo, no. První místo nebo nic. No to máš nad tím rozjeté dobře, jsme se dívali. Jak jsi spokojený se závodem, když to vezmeš RZ-u po RZ-tě? Tak Krumlov se mi hodně líbí, je to asi můj jeden z nejoblíbenějších závodů určitě. A Rožmitál je krásná, velmi náročná RZ-ta, tam se nám povedlo zajet. Fakt moc hezký čas, to jsem spokojený. Na druhý RZ-tě jsme měli trošku problémy s technikou na začátku, to jsme ale vyřešili. A třetí RZ-ta Jan, taky krásná RZ-ta, rychlá. To jsme taky projeli pořádku, s výsledkem jsem spokojený. Regional Cup zatím vedeme, ve třídě jsme tuším třetí snad. Tak hlavně to dojet, no, po minulém roku. Děsík je trošku ta RZ-ta Malonty, anebo na to vůbec nemyslíš? Ani moc ne, ona se ještě jede jako v protisměru, takže to je úplně jiný. Ale když jsme jeli okolo, tak koukal jsem se, no, na kostel a vzpomínky tam proběhly nějaký. A jak se ti líbí tady ta městská na výstavišti mezi obrubníkama? Tak myslím si, že je to určitě zajímavý pro diváky, je to nějaký lákadlo, vlastně, jak můžou vidět ty auta zblízka takhle, ale jako osobně já ji beru tak, že tady člověk akorát může ztratit, honit se tady o vteřinky, radši si tady nechám dát 2-3 vteřiny, projedu to na jistotu, než abych tady někde urazil kolo, takže takhle to beru. Všimli jsme si, že máte stání na opravdu totálně exkluzivním místě, hnedka u vracáku, u startu, k tomu došlo jak? To ani nevím, prostě přijeli jsme s Ondrou z tréninku a stojíme tady, no. Nevím, no, ale hezký místo teda, moc hezký místo. Pokračovalo se druhými průjezdy rychlostních zkoušek Rožmitál, Citail a Jan. Servisní zónu závodníci opouštěli za šera a než se dostali na RZ-ty, byla tma. Někomu takové podmínky sedí, někdo to naopak nemá rád. Tak jeli jsme vlastně jenom na Jänneru a tady na Krumlově. RZ-ty jsou krásný, Rožmitál je nádherná RZ-ta, ta nám i sedla, bavilo mě to, líbilo se mi to. Ty v noci dobře vidíš? Já v noci nepotřebuju vidět dopředu, ale stačí do těch papírů. Jak Tomáš říkal, ten Rožmitál je hrozně těžký, je to načtení a v té noci se to zvýrazní, jo? Tam jako člověk furt jenom drmolí a jede a vydechne si až na konci v tom Rožmitále. Náročná RZ-ta. Byl to úspěšný, ale hodně dlouhý den. Od dopoledního shakedownu uběhlo více než 14 hodin, než se posádka MTS Racingu dostala do postele. A v 6:30 se zase vstávalo. Začínalo se rychlostkou Malšín, která se netradičně jela jen jednou. Tak ráno jsme začali tak jako nějak svižně a na jistotu. Pak jsme jeli Malonty, ty jsem konečně poprvé dojel, takže z toho mám radost. A nasadili jsme dobrý tempo na Malontech a povedl se jako úplně fantastický čas, takže jsme maximálně spokojení. Jel Malonty Tomáš tak, jak jste se domluvili před RZ-tou? Jel je přesně tak, jak jsme se domluvili. Myslím si, že to pojal velmi rozvážně. Ne, že by se flákal, ale ty krizové místa si pohlídal, bylo to dobrý, takže teď už si to jenom udržíme. Do cíle zbývaly poslední 3 RZ-ty. Jedna krátká, divácká na výstavišti v Českých Budějovicích. Pak 2 dlouhé, těžké. Tam může mít chyba třeba i podobu úplně odepsaného auta, jak už se o tom přesvědčilo mnoho posádek. Předposlední sekci se něco mění na autě? Všechno fungovalo perfektně, takže tam necháváme to, co jsme jeli, i gumy, všechno stejný, akorát nějakou údržbu kontrolujeme, ale necháváme to, co tam bylo.
Na trati bude taky všechno stejný, včetně tvého nasazení? Tak nevím, jak na tom přesně jsme, já jsem se radši nekoukal, ale výstavě ještě pojedeme na jistotu, zbytečně tedy urazit kolo. Malonty pojedeme svižně a Kohouta projedeme už, aby jsme to dojeli do cíle. Dobře, děkuji a držím palce. Děkujem. Palce držel celý rodinný tým Štuxů. Asi to bylo znát, protože Tomášovi závěr vyšel. Excelentně znovu zajel zejména na přetěžkých malontech. Vlastně na každé rychlostce se posunul o pozici vzhůru a v cíli obsadil 25. místo absolutně. Mezi předokolkami v Regional Rally Cupu zvítězil, byl druhý ve své třídě i mezi českými juniory a třetí mezi juniory v rámci evropské trofeje. A zajímá vás, jak Tomáš Štuxa dopadl u maturity? No stejně skvěle jako na rally Český Krumlov. Byl to opravdu povedený týden. Tomáš Štuxa, Ondřej Novák. Na cílové rampě 50. ročníku rally Český Krumlov.